Takže první dojmy, Sword Art Online, po druhé natočený, a omlouvám se předem tím, kdo to viděli, jak jste si všimli, byl tam plej zvuk, technika zklamala, hold aim, tom CZ, co mám víc říct, jsem na to. Sword Art Online, jdem na to. První třídy. Abych se do tomu dostal, proč dělám první dojmy na Sword Art Online. Před dva dny zpátky jsem se nudil, dal jsem si první třídy Akamega Kill a potom jsem si dal první třídy Sword Art Online 2. Čekal jsem hodně, ale to, co se stalo, to, co jsem dostal, to bylo horší, než jsem čekal. Řeknu proč, řeknu svůj názor, doufám, že mi potom do komentářů dokážete napsat, co se vám třeba na tom nelíbí, jestli se tam souhlasíte, nebo naopak, co se vám tam na tom líbí, proč si myslíte, že moje věci, moje názory jsou stupiň. Ale abych to rozebral nějakým způsobem pomalinku. Takže máme druhou sezónu strašně hypeho, přehypeho, božího anime, mangy, novely, whatever, co, prostě cokoliv, co chcete, teď už to je. No, začínáme nám nová hra, příběh nám, příběh, v úzkách příběh, tady bych, to je ten hlavní point. Příběh tam žádnej není. Máme tu něco v podstatě o tom, že nějaké nové onlineovce, gun game online, nebo co prostě tam, kde se střílí všichni, je nějaký člověk, nějaký hráč, co dokáže zabít ve hře a ten člověk umře i v reálném životě. Zaměřuje se na hráče, který jsou nějaký topka nebo whatever, to se mi nějak nezajímalo. Prostě stupidní příběh. Já nevím, mně to přijde jako, ano, dává to smysl, ten příběh, ale ta premisa je tak, prostě to mě má chytnout, jako jo, že ten člověk to jako zabíjí, ale asi to vezmu v to, že prostě dobře, měla tu nějakým způsobem se potřeba dostat do hry, aby to potom rozvětvil, ale ten příběh mi i tak přijde o tom, že prostě mám tam nějakýho týpka, který z neznámého důvodu zabije v baru jako dva hráče, který jsou dobří. Jako trošku by to chtělo nějakou lepší zápletku, aby to člověka chytlo, aby to dodalo prostě ten drive. To už ani původní SAO mělo prostě první dva díly úplně nařáchaný, luxusním příběhem, luxusním premisou a prostě slibovalo to dobrou podívanou. Tohle neslibuje dobrou podívanou, nebo prostě ty první tři díly jsou úplně strašně nudný. V prvním dílu máme strašně moc kecací věcí, když Kiri to mluví tam s nějakým tím týpkem, který ho navštívil předtím, ten, co to řídí, že ho prostě tam se potká, že tam je 99% šance, že tomu nevěří. Ale přesto na koncu potom půjde do té hry. Protože tam uvidí Asunu, jako dobře, to je jedno. Takže základ. Příběh prostě je nulový. Nulový výskyt, nulový vývoj prostě a to mě má jako chytnout, sorry, prostě to ne, whatever, to ne, to nejde. Další věc. Vztah Kirita a Asuny, jo? Zase se tam vrací tady ten náš oblíbený páreček a v podstatě oni byli spolu ve hře. Dejme tomu, byli spolu rok, díl, potom v tom Alheimu, že jo, nebo kde. A teď jsou spolu necelý rok v normálním světě. A oni se pořád chovají, jako by se viděli v podstatě dva týdny, jako při prvním rande dva týdny, jakože ona pořád z něho stejně stříká, on z ní pořád stříká, jako já chápu, že si nechcou hrát na nějakou přehnanou romanci nebo prostě na cokoliv, ale co to udělat úplně prostě jak normální vztah, jako to prostě nemohli si normálně říct, je čau, tak zase jak se máš, bla, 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 jako jasný, jsme spolu, ale oni z toho dělají takovou stupiditu a ono by to ale nevadilo, ono by to člověk vzal úplně normálně, kdyby v zápětí nemluvili o tom, jak si adoptují, ne, vytvoří adoptovaný děcko ze hry, který ani není děcko a je to vlastně program. Proč? Co to je za sračku, vole? Proč si to radši neadoptuje buď normálním v reálném životě? Nebo proč si ho nevytvoří biologicky, normálně pohlavním stykem? To je takový problém? Ve hře se tam spolu normálně v klidně můžou vyspat podle autora v kapitole 16.5 nebo co? A prostě nikomu to nepřijde divný. Ale oni si nemůžou vytvořit vlastní genetický dítě, ale radši budou chtít nějaký prostě vyumělkovanou věc na hrašku jejich... Proč? Proč, kurva? To prostě nechápu. Že by to byl stupidní nápad, jako chápu. Na jednu stranu, dobře, zažili s ní něco, ale je to program, je to hra. Proč ten život nepůsobnul jako zpátky, když tam tolik utrpěli, jako prostě, je. Zas na druhou stranu, tady musím uznat, že ten Kiritův motiv, jako proč chce jít vlastně do toho gun game online, jako chápu, že předtím umřelo strašně moc lidí, tak tady musím se obětovat, abych zachránil další lidi. Je to takové vachrlaté, ale je to. Potom je taková další vsuvka, když jsou v tom Alheimu, jak tam Kirito leží, máme tam ukázaný ten jeho předchozí harem, tu kovářku, další prsatou elfici a ještě jednu ženskou s tím drakem. Prostě oni se tam látí s nějakou příšerou a Kirito se tam tak jako leží, tam jde o to, že prostě proč prostě jako neudělal, že by to jako, jedno tak jako
sekl mečem, on by umřela. Ne, on prostě to musí nechat na nich. Ale to je jedno. No, jako, já nevím dál. Dál, co tam máme? Další nová postava Sinnoh. A úplně upřímně, když se setkáme, tak samozřejmě máme poprvé, myslím, jako blondětou snajperku, nejlepší snajperku ve hře, samozřejmě s minimem oblečení na sobě a minimem jakýchkoliv užitečných vlastně věcí, kromě obrovské snajperky, která je kurva velká. Musím říct, je velká. No, takže to nás jako trošku zaujme, jo? Že dokáže sejmout na 1500 metrů kolosy a je to výborný. Ale ten charakter je podle mě úplně blbej, stejně jako Kirito. Prostě už teď je jasný, že se potkají s Kiritem a ona se do něho zamiluje a bude ho chtít strašně, a Kirito nebude chtít a bude to strašně love story zase tam a už teď mě to nudí. Neřeším to, ale už teď mě to nudí. No a hlavně, máme tu holku, která má trauma z dětství, jo? Má trauma z dětství a teď nějakým způsobem jí to vadí, to zžírá v reálu. Vadí, když na ní někdo udělá takhle jako bang, řekne, a ona se z toho může pokadit. Trauma z dětství v reálném životě je naprosto chápu, není to vtipný, nemá to být vtipný. Ale dojde za ní borec. A ještě je řečeno, že jí vadí to, když se podívá na zbraně, jako jenom na obrázku. A dojde za ní borec a hele, nechceš zkusit tady tu hru? A teď ukáž ten katalog, ona se normálně listuje těma zbraněma, kouká na to, že jo, bylo tam ukázaný. Žádný panický útok, panický záchvat, nic. A doma v pokoji, vole, mám zbraň, na kterou se podívám a pak si jdu zastřílet, vole, do toho. Prostě ne, tohle, to jako nepochopím. Další věc. Je to zase ta premisa. Něco se mi neděje v jednom světě, půjdu do druhého světa a tam budu snažit být nejlepší. Ale přitom vlastně potom třeba jednou, až dosáhnu toho, čeho chci, tak v tom normálním světě se mi to podaří. Co to je za sračku? To už jsme viděli tolikrát, nebo prostě ne tolikrát, ale jde o to, že ten příběh nedává smysl. Jak se může někdo, i když vypadá jako někdo jiný, je to pořád ta stejná osoba, tak proč v tom světě onlineovek prostě najednou jí nevadí mít zbraně, normálně střílet jako, já chápu, že si asi naklikala atributy prostě do agility, do dexterity a takový ty věci, ale jaký je v tom point, jaká je tam v tom pointa, o co jde prostě, jo, to tohle fakt nepochopím prostě. Navíc, když potom ještě tam je řečený to, že ten kamarád, co jí ukázal tu hru, tak je jasný, že se mu líbí, že ho chce a takový. A on mu řekne, ne, já ještě musím něco udělat. Fuck off, vole, fuck off, já si čekám na Kirita. Sorry, tebou nechci být. Blá. Fuck, really? Jako, celkově, tady ty první 30 mě to tak nudilo. Strašně moc mě to nudilo. To, co mě nenudilo a co byl důvod, proč jsem to sledoval dál, byla akce. Musím uznat, že když se Sinnoh mlátila s tím týpkem s rotačákem, to bylo udělané výborně. Ale důvod, proč to bylo udělané výborně, je využití first person osoby. Konečně to vypadalo úplně výborně, jak Call of Duty, jak Halo, prostě těch pár vteřin, co tam byly ukázány tímhle způsobem, bylo naprosto fenomenálních, famózních a já jsem si užíval. A byly opravdu výborný. A musím uznat, že se mi líbily. A je to důvod asi, proč to budu sledovat, abych taky věděl, jak to dopadne, protože abych to mohl hejtit, že jo? Takže proto. A ta akce a animace v podstatě standardní, animace standardní, nesklame, to je jako na dobré úrovni, taky důvod, proč lidi říkají, že se jim se líbí, že jo? Je to hezky naanimovaný, ne grafika, animace. Jo, takže tak. Takže má cenu se koukat na druhý SAO? Podle mě ne. Ale na jednu stranu si myslím, že jestli člověk hledá zábavu, která ho zabaví, poskytne mu lehký příběh, i když hodně stupidní, tak ho to bude bavit. Jen prostě zase, teď bude ta vlna těch lidí říkat SAO 2 je nejlepší, já viděli jste nové dílky, vole Kiri, to je ženská, je to nejlepší. Prostě kdo tohle dokáže napsat, dořekne, že SAO 2 je nejlepší, že lepší než jednička, prostě, tak si myslím, že ten člověk, je mi ho líto, protože nezná kvalitní příběh, nezná kvalitní story, nezná kvalitně napsané charaktery. A je mi to prostě strašlivě líto. A všichni, kdo tohle napíšou, tak si myslím, že by si měli přečíst, nebo napsat, nebo ne napsat, přečíst, nebo podívat se na něco kvalitnějšího a až teprve potom se podívat na SAO a zvlášť, když je to opravdu topka, dobrý, to prostě není. Takže to bude ode mě všechno. Koukněte na to, jestli chcete, nekoukejte na to všechno, stejně to všichni viděli. Napište mi dolů pod komentář, jestli se mnou souhlasíte, jestli to bude sledovat, nebo jestli to nebudete sledovat, co se vám na tom líbí, co se vám nelíbí. Jen bych poprosil jednu věc, jestli chcete hejtit, hejtíte, ale odůvodněte si to, protože když ne, když napíšte jenom, ty si ale kokot, vole, běžte do píče, vole, SAO je nejlepší, tak
Je to váš problém, ale vy budete vypadat jako magoři, ne já, protože já si to odůvodním a když mi člověk proti tomu napíše protiargument, já mu to dokážu vyvrátit, nebo naopak bude tam dialog, ale whatever. Takže to je mě všechno, můžete dát subscribe na YouTube, na AM.cz, taky na Facebooku AM.cz a těšte se na další videa a to bude z první dojmu o SAO 2. Všechno, budou potom asi Akamega Kill a Tokyo Ghoul možná, takže mějte se hezky, zatím čau.